Akvarelská pila je zařízení, u kterého se předpokládá každodenní využití, častá manipulace a občasné hrubé zacházení. Konstrukce a rám pily jsou na tyto vlivy konstruovány, ale stroj se stává i z jemnějších a pohyblivých součástí, které je potřeba po nějaké době používání zkontrolovat a případně seřídit. Prohlídka a servisní úkony nejsou časově ani technicky náročné a ve výsledku mohou ušetřit materiál, čas a v neposlední řadě i vaše nervy. Pokud je výsledný řez křivý a není v pravém úhlu, je nejčastější příčinou vychýlení dorazového pravítka od osy řezu. Je třeba si uvědomit, že nepatrné vychýlení 0,5 mm dává ve výsledném řezu 120 cm dlaždice rozdíl až 3 mm. Je-li výsledný řez otřepený na jedné straně řezu, je na vině chybně seřízená řezná hlava a kotouč zadní vychýlenou částí odštípává hranou dlaždice. Seřízení řezné hlavy se provádí pomocí šroubů pod portálovým rámem. Šroub na přední straně nejblíže řezu je pevný a zbývající šrouby jsou excentrické k jemnému seřízení k usazení vodících koleček. Animace je vidět, že pohybem šroubů lze seřídit nejenom tuhost vedení, ale také usazení řezné hlavy v rovině řezu. Svislé nastavení řezného kotouče se při řezu standardních dlaždic neprojeví, ale při dělení silnějších materiálů se může odchylka od svislice projevit křivým řezem, takzvaným podřezáváním.